Milí očkaři, vy, co mě znáte, víte, že jsem drzá nejenom ve svém osobním životě, ale i tady v pořadu Drzá Diana. No ale jedna věc si myslím, že přes ní nejede vlak. Nikdy jsem nic nevynesla ze svý ložnice. A Alex, ta s tím problém nemá. A nebo neměla. Vítám tě, Alex Hrousková. My už jsme se potykali v maskérně, viď? Potykali, ahoj. Já teda musím říct, že ale lidi tě přeci jenom víc znají jako Alex Doležalovou. Manželku Jiřího X Doležala, novináře, je to tak? Přesně tak, protože já jsem se vlastně dostala ve známou, že jo, všichni to víme tím, že si mě vzal Jiří X Doležal, můj bývalý manžel. A díky tomu mě všichni znají jako Alex Doležalovou, nicméně dneska už jsme rozvedený. No a proč jste nechala jeho příjmení, když tak jako se to hezky osvědčilo, fungovalo to? Protože už nejsem Doležalová, že už nejsem jeho. A jestli přijde nějaký další chlap, tak budu někoho jiného a ne Doležala, to je ex-manžel. Já jsem postřehla v Reflexu taky tvoje sloupky, respektive blogy, který si psala s kamarádkou. Některé věci si tam taky nedali jako přehlídnout, i kdyby člověk chtěl. Jak na to vzpomínáš? Máš nějaký nej? Vzpomínáš si na něco, co bylo jako nejzásadnější z těch blogů? Já bych to uvedla, ty blogy vlastně byly, to je ta dnešní moje první kniha. My jsme s kámoškou, že na vysoké škole začali psát o svém sexuálním životě. No. Tak od svý puberty a popisovali jsme takhle ty svý partnery. A to byli asi rádi kluci. A my byli nadšený. Poznali se třeba, jako napsali ti pak třeba SMS nebo volali ti ty? Všichni. Potvoro. Fakt všichni, jo. Ale neříkali potvoro, vesměs jako spíš říkali ty vole, ty jsi jako úplně si ujela. A podle čeho se jako poznali? Ty jsi tam jako psala nějaký rozměry, kde má kdo jakou pihu nebo... Já jsem je nazývala, teda popisovala pod přezdívkama, říkala jsem jim Marťán a měli různě jako dodatek k tomu Marťanovi. A oni se poznali podle toho příběhu, že jo, že poznali vlastně, co jsme spolu prožili a popsala takové ty nejveselější situace a podle toho... No a něco pikantního, nějaký příběh, který bychom třeba neměli minout? Teď bych si tak trošku myslela, že se stydíš. Teď se a nechce, trošku no a to počkej, jak se může stydět ženská jako ty? Všichni se stydíme, to máme od přírody, že jo. Já se nestydím. Ty se nestydíš, ty se, jak já se tě na něco zeptám. Ne, tak nějakou jenom takovou jako rychlou, nenápadnou. Nějakou rychlou. Tak možná tu poslední, že jo, seznámení s manželem. Náš první sex byl velmi krásný a velmi... Rychlej a krátkej. Rychlej a možná dlouho, já si ho nepamatuju. Rozhodně nikam neodcházejte, protože se ještě hodně dozvíte. Protože já jsem třeba se nechala vyfotit, protože jsem byla mladá a blbá. Jo. Ale dostala jsem za to dobře zaplacený, nevím, co to. Já jsem udělala zadarmo. Yes. Takže to je horší. Kristova noho. Takže řekněme mladá, naivní, no blbá možná taky. To, že někdo smrdí a prdí, to mi přijde dost teda jako... Já jsem neřekla, že prdí, jenom, že tam smrdí a hulí a, jo, a hulí. Bylo to v nadsázce vlastně. A oni se toho chytli, ale docela rádi. Oni se toho docela všichni rádi chytli, no. Dneska tady se mnou je Alex Hrousková, vlastně Doležalová. Já to prostě musím říct, protože lidi to tak vnímají. Já jsem o tobě zapomněla říct na začátku, že vlastně si vystudovala Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy, jsi psycholožka, napsala si spoustu knížek, měla si televizní pořad, pořád píšeš sloupky do novin, v podstatě jsi hodně zaměstnaný člověk. Bylo by tohleto všechno bez tvýho ex-manžela? My dneska nevíme, jestli bych se stala slavná na základě ty knížky, anebo jsem se stala slavná až na základě svatby s manželem, nebo slavná, známá. No, ale tu knížku, tu jsi podle mě vydala, až když jsi byla slavná. Napsala, ano, předtím, ona ale vyšla vydala... v den svatby, ale vlastně bylo domluvený vydání už před svatbou. Jo. Aha, dobře, tak to, takže... to je potřeba asi tak jenom jako rejpnout a zjistit, zeptat se. No víš co, protože ono o modelkách se říká, že jsme všechny zlatokopky, že čekáme na ty kreditky a klíče od auta tak. Nevytýkali ti třeba lidi, že přece jenom nic proti Jirkovi Doležalovi, on bude určitě sympatický chlapík, ale tak přece jenom ty jsi mladá, krásná. Nezavání to trošku jako tím, že by ti lidi vytýkali, že jsi jako kopala za slávu, že jsi slávokopka? A to mi říkají furt, anebo takhle, neříkají, to mi píšou. Jo, lidi, co potkávám, že jo, tak to neřeší a nikdo to neřekne, ale tak jako chodí mi takové jako zprávy a často na těch anonymních jako diskuzích na internetu, že jsem ta zprostý slovo oddoležala, jo, a takový. No, co se dá dělat? Jo, já jsem Jiřího poznala a já jsem se jako prostě zamilovala. A to je prostě, jak to mám vysvětlit? To je krásný. Já taky vím, že ty jsi manželství s JX Doležalem využila
takovému jakoby výzkumu. Ty jsi zkoumala vlastně, jak se chovají sexuální lidi, kteří kouří trávu. Je to pravda? A vlastně to pořád studuju, protože v rámci vlastně mý doktorantury se pořád zabývám. Já vím, že jsi to pak použila k diplomce, že jo, takže vlastně... Hele, já furt, ale mám pocit, mě se to tam furt jako dere, že nějak to bylo celý jako naplánovaný, připravený. Vůbec mi to nepřipadá jako náhoda. Promiň, jsem drzá, já si to můžu dovolit. Ptej se, jako mi to taky tak přijde, jo? No. Že jak je to možný všechno, že to skloubilo. A to je prostě život. Ono, kdyby to člověk chtěl naplánovat, tak se mi to asi nepodaří, že jo? Mít diplomku a všechno a manžela a tohle. Takže potkala jsem manžela a zapsala jsem si u profesora Weise téma sexualita uživatelů marihuany, protože jsem to měla doma. Bylo mi to blízký. Pochválil tě pan profesor? Říkala, že ta práce je dobrá, takhle. A co se z toho, to mě by zajímalo jako takový ty zásadní poznatky, když teda někdo hodně hulí trávu, co to s ním dělá? Co to s ním dělá většinou, a to je potvrzeno nejenom mým výzkumem, ale i zahraničníma, a asi už od 70. let, že mají chlapi, co hodně hulají, problémy dosáhnout orgasmus. Jo, že se jim oddaluje. To ale vůbec nemusí být blbý, jako mám pocit. No, to nemusí být pro ženský, to nemusí být vždycky blbý, pokud to netrvá 3 hodiny, to už se ani ženský moc nelíbí. A to jako trvá někdy 3 hodiny? Někteří to psali v tom výzkumu, jo. Jo. Někteří mi psali, já jsem se ptala, že jo, jak průměrně dlouho jako a máte Jirka? Sex. Jiří, to už jsem tady říkala v nějakém taky pořadu, ten to měl jinak, ale neměl problémy s orgazmem zrovna. Jak přesně jako technicky ten průzkum s manželem? Jo, takhle, s manželem neprobíhal. Já neskoumala jeho, já zkoumala uživatele, respondenty, co odpovídají na můj dotazník. Tak. A to já myslela, že jsi zkoumala manžela. Ne, on jenom, že byl doma, tak jsem na něm spoustu věcí viděla a věděla jsem, jaké položky asi mám dát do dotazníku, co ty lidi asi mají. No dobře, no, ale jsi taky psycholožka a máš třeba klienty z řad zpěváků, herců. Chodí k tebe lidi ze show businessu? Ne, v tuto chvíli ne. Nemám nikoho. Normálně jako no-nameové z ulice přijdou? Normální běžní lidi, nebo běžní praští lidi, jsou trošku jiný. A co tak jako chtějí? Chtějí a nejčastěji chtějí, a jsou to holky kolem 30, najít chlapa. Oni přijdou a řekněte mi, jak ho mám najít, jo? Jak se mám najít toho chlapa. Dobrý, no, tak mě 30, tak dobře, tak kdybych za tebou přišla, kdybych třeba hledala chlapa, což teda zaplať pámu nehledám, tak co bys mi tak jako poradila? Zeptala bych se, jak asi balíš ty chlapy, co se ti děje, jaký potkáváš, jaký si vybíráš. A potom bych zjišťovala, kde je ten trouble, jo? A on je často v tom věku, jako to je taková ta nespravedlivá věc, že ty holky, kolem ty 30 ještě, dejme tomu, dobrý, a když mají 33, 35, tak jako už nejsou úplně vyhledávány těma chlapama. Ty chlapy jdou po mladších, to je strašně krutý, ale je to tak, jo. Takže oni prostě lovějí třeba potom mezi ženatýma, je to přirozený, prostě snaží se kohokoliv ulovit mezi ženatýma, zadanýma. A kohokoliv, to zní hrozně. No, je to tak, jo, protože mladšího si jako nevyberou, oni nechtějí mladšího, co by si jim dělali, nebo většina z nich. Aha. Takže lovějí takhle v těch zadaných a tam samozřejmě vždycky narazí většinu. Povětšinou. A když hledají v nezadaných, kterých moc není, tak je to, že jo, složitý, protože ty nezadaný hledají přece jenom už jako třeba mladší. No. Takže vždycky zkoumáme, co se vlastně děje, co třeba i dělá špatně, jestli si nevybírá jako jenom třeba ty ženatý nebo takhle. A další věc je, jak se chová k těm klapům. Oni ty holky, že jo, po ty 30 jsou takový ty, co fakt vydělávají prachy, oni mají 40 měsíčně a takhle, mají hypotéku a to. A jako jsou takový trošku namachrovaný, když to řeknu. Aha. Že si říkají, tak já teď jako chci bohatýho tohle, protože jsem dobrá, že jsem si vybudovala nějakou kariéru. Mm-hmm. To je pravda. Jenomže oni se musí uvědomit, že ty chlapi nechcou takovouhle jako soběstačnou až moc ženu. To ne, tak, no, to oni moc nemají rádi. Oni radši si najdou tu jako ne tak úspěšnou, ale které poskytnou nějaký servis a ona k ním bude zhlížet. Kterou moc nikdo nebude chtít, že jo? Ona nemusí být ani moc hezká, protože stačí, že bude zavřená doma. Jo, to dává logiku, to je super, no. Tak. A může být i hezká, ale víš, jak mi to dělají, oni si vybírají hezkou a ne úplně soběstačnou, jo, aha, aby právě jí mohli nabídnout jakoby ten krásný život a ona je bude obdívat, bude ráda, že je má a to je přirozený a bude zamilovaná. A to jako pipinu. A nemusí být ani pipina. Chceš pipina? To nevím, jestli můžu posoudit. No ne, jsi ten typ, který jako se nechá opečovávat, anebo jsi spíš ta samostatná? Já jsem obojí. Já jsem docela samostatná, že jo, ale já ráda se nechám chlapem opečovávat. Já bych třeba nemohla být chlapem, s chlapem, kterého živím. Jo, rozhodně ne. Že... To já asi taky ne. No, takže radši jsem prostě s někým, kdo se o mě stará, kdo mi občas jako koupí nějaký dárek, pozve mě na večeři. Myslím si, že každý člověk má nějaký svoje mantinely. Ty máš nějakou hranici, za kterou bys si nešla?
Určitě bych se nesflikla. Jo. Dobrý, no, tak. A nic proti tomu, já ti řeknu, já hlavně kvůli svý profesi, jo, protože když se psycholožka sflíkne a potom přijde klient, tak co uvidí, furt jenom ten nahatý obrázek, že jo? To myslíš? Prostě, no je to tak. Když se na mě koukáš, vidíš mi nahou? Já ne, já jsem ženská. Jo, takhle. Vlastně, jo, takže chlap, kdybych já byla chlapi. Psycholožka a přišla za mnou chlap se jako poradit. Tak už předem si nejdříve prohlídne ty tvý fotky, že jo? Ale oni jsou krásný, tak proč ne, je to úplně přirozený, jo? Jenomže ono to může mít trošku jakoby vliv potom v průběhu toho poradenství ty terapii, že prostě vás vnímají jako že jo, tu nahatou z toho časopisu a ne jako trošinku tu psycholožku. No ale taky si fotila fotky a manžel s tím nebyl úplně nadšený a někde dokonce prohlásil, že kdyby to věděl před svatbou, že by si tě nevzal. No já vím, on říká, že byly fotky a jako viděli jste někdy někdo nějaký? Jo, já jsem se fotila pro časopis, nebudu jmenovat, a tam mám košili na sobě, jo, není tam nic vidět. A on má pocit, že jsem fotila jako nahatý akty, ale ty prostě nejsou, neexistují a byl strašně naštvaný kvůli tomu, takže... No, tak to necháme to plavat. Ne, každopádně k těm mantinelům právě říkáš, že by ses neslíkla, ale přece jenom vaše manželství s je ex Doležalem byla taková, dalo by se říct, reality show. V podstatě jako, si neměla problém s tím říct, jak často jste spolu spali, jako není to moc? Bylo to moc. A dneska to vím, bylo to moc a už jako bych to takhle zpátky nedělala. Protože... A proč to udělala? Jako protože jsi byla mladá, blbá, chtěla jsi být zajímavá, nebo přesně. Že já jsem třeba se nechala vyfotit, protože jsem byla mladá a blbá. Jo. Ale dostala jsem za to dobře zaplaceno. Nevím, co ty. Já jsem to dělala zadarmo. Takže to horší. Kristovanoho. Taky přišel nečekaný rozvod letos. A ten ale byl taky v přímém přenosu. Dokonce ses nestyděla říct, že tvůj ex-manžel strašně smrdí a prdí a já nevím, co všechno. No, to taky nebylo moc? To bylo moc, ale já jsem nechtěla veřejně propírat, že jo, jakoby... Skutečný důvody? Tak. A nějaký moc intimní už důvody, tak no, jsem zvolila... Promiň, ale to, že někdo smrdí a prdí, to mi přijde dost, teda, jako... Já jsem neřekla, že prdí, já jsem řekla, že smrdí a hulí a bylo to v nadsázce vlastně. Aha. A my se toho chytli, ale docela rádi. A my se toho docela všichni rádi chytli, no. Alex, já jsem tady měla od začátku září spoustu zajímavých hostů, celebrity, umělce, zpěváky a tak dále a tak dále. A mě by hrozně zajímalo, že já jako drzá Diana jsem si na ně nějaký obrázek udělala, ale mě by zajímalo, jestli ty bys, protože jsou to lidi, kteří určitě budeš znát minimálně z médií, jestli ty bys dokázala říct nějaký svůj jako popis na ně, nějakou charakteristiku, jak na tebe působí, ať už po nějakém, jako jestli z nich vyzařuje nějaký sexuální apetit, nebo jestli bys prostě dokázala něco takového jako okomentovat, jo? Tak hele, první je, určitě jsi ho nepřehlídla, vítěz olympiády, pěti bojář, takový krasavec David Svoboda. Přehlídla, nevíš. Já a sport, to jako moc nejde, takhle, dívání se na sport moc nejde dohromady. Pořádku, to, tím je to vyřešení. Potom je módní kritička, která píše pro nejmenovaný deník bulvární, Františka Číšková. No, tak tu znám. Znám akorát vlastně ty její průpovídky k oblečení a mě přijdou výborný, jo, výborný, vtipný a co říct o ní, když ji neznám osobně, to je těžký a na ní zase jako bulvární zprávy moc nejsou, že jo, nebo aspoň je neznám. A jak na tebe působí Jemi? Jemi, sympaťák, takový křehoučký, milý kluk. On je křehoučký, jo. Michal Kocáb? Michal, to teda moc neznám, to je politika, že jo, takže... Tam nevím, chlapec. Ale když slyšíš prostě Michal Kocáb nebo vidíš, co si pomyslíš jako samec, že jo, mladá milenka nebo? Pro mě není moc atraktivní. Není. Pořádku, dobrý, subjektivní pohled. Takhle mi to stačí. Gypsy? Gypsy, to nevím, jak vypadá. Vím, že zpívá. Mm-hmm. Jsem hrozná, že já nic neznám. A pozor, teď tady mám speciální Pavel Novotný, šéfredaktor jednoho týdenníku bulvárního. Veselej, drzej a dělá svou práci, že jo, taky, spíš takhle. A po sexuální stránce? To já nevím, na tebe působí? To já nevím. Teda máš velký mezery. No, já velký totiž nemám mezery. Televizi, já sleduju jenom tak jako maximálně přes počítač, přes bulvár. Nic, tohle budeš vědět, Helena Vondráčková. Tu znám. A? Dobrý, já obdivuju hlavně, jak vypadá ve svém věku, to je neuvěřitelné. A myslíš, že je dračice? Mně přijde jako, že jo. Jakože sex machine, jo? Doufám, že nekouká.
To jsi řekla ty, ale já si myslím, že když jsou s tím svým, že jo, manželem takhle spokojený, tak to tam jo. Asi mají dobrý. Jo. Miroslav Žbírka? Jejda. Nic, já. Tady jdem tam. Petr Janda, Olympik? Petr Janda, Olympik. Ten taky má nějakou mladou, že jo, mm-hmm. Tak asi dobrý. Takže takhle no. Si vítej třísky. Vypadá, že spokojený. Fanánek? Jejda, tak to nevím. Nevíš? Helena Zeťová? Helena, ta vypadá od rány, že si to užívá. A Martin Kocián z Lunetiku? To nevím, ten je takový tak jemnej, že jo, asi. Jemnej? Ne, já znám jenom, jak přibali tu mámu předtím, tak... Ale to radši nebudu komentovat. Já nevím, jestli jsem vyjmenovala úplně všechny, co tady byly. Každopádně z tvýho pohledu je někdo, koho bych si sem určitě měla pozvat z českého show businessu? Z koho ta sexualita vyzařuje, kdo je opravdu takový jako zajímavý člověk? Kdo je pro mě zajímavý sexualita? Nevím teď, koho bych ti navrhla, já jsem hrozná. Možná Doležela, ne? Bych si sem mohla pozvat. Hele, klidně, ten je dobrý. To je docela vtipný, ale já ti děkuji, že jsi přišla, psycholožka, Kristova noho. No a milí pacienti, pokud jste prošvihli, prosím vás, tohleto psychologické sezení, tak se můžete podívat do archivu a pustit si to třeba 50krát na www.očko.tv a já se na vás budu těšit zase příště.